Oh ne. Mitä sä haluat? Mitä sä haluat? Hej! Potřebujeme, aby si zbil toho dětka. Tamhle to. Ty ten je penna kurbere. This way. On má bazuku! On má bazuku! Kupo, on má Co bazuku! ty vole? Jak ty žádá bazooku? Kupo, má už kytomet! No. Má raketomet! Má bazuku! Už? Jo, pomoc! On jde po mně! No ne. Kupo. Co musíš? Počkej, já koukám, co ještě dá se to, no. Tě zbít. Na mě kouká, kdo tu má moje videa. Musím odletět. Kupo! Ano? Já ti dám skrčka, ty zmrda. Tak pojď, ty kundo. Tato. What the f... Já vím, že ten máš flešku. Jak to házíš, to je to úplně... Uj! Tu vole, susalek. Tu! Kubíku. Je to svině unáší. Jdu pro tebe. Vlastím se pro tebe, přesně řečeno. Kde jsi? Pomoc! Já mě kope. Tak já ten grappling hook, já věřím, že se bude hodit. Tak jdem. Co to tam je v tom? A. Jo. Kubo. Jo. Já jsem koupil outplanu. No. Mám něco na zádech nebo něco? Můžeš se vystřelit z toho, nebo co? Nemyslím si, když to vezmeš do ruky, Já to že nemůžu vzít do ruky. tak možná až budeme tam, tak to bude fungovat. Možná, možná. Počkej. No. Oj! Oh, what the f... Ještě musíš. Jo, aha. To je Spider-Man. Ukáž, co se děje. What the fuck? No. Já jsem v tom okně. Hele, ti chodí divočák. Ty pí... Ahoj. No tak to si nejsem jistý. Ahoj. Ty kokos. No to není hafík. Lásko, to není hafík. Ne, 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 ne. Já to otevřu, půjdu pro věci a ty když tak zavřeš, budou takové čekování. Dobře.
Čekaj, pojď. Tak rychle ven. Ty pičo, ty pičo. To je kurtek! Kundo. Chtěl jsi tohle? To chtěl jsi mi s tím... Ne! Jonathan! Ne! Jonathan! In the first age, in the first battle, when the shadows first lengthened, one stood. He chose the path of perpetual torment. In his ravenous hatred, he found no peace, and with boiling blood, he scoured the umbral plains, seeking vengeance against the Dark Lords who had wronged him. And those that tasted the bite of his sword named him the Doomslayer. Jonathan!